O tom, kam se všude můžete dostat ze Kbel na kole, a to bezpečně po značených cyklotrasách, vypráví náš občasný seriál. Tentokrát se podíváme na zoubek cyklotrase A44, která nás dovede na Černý most a dál na jih. Naše putování začínáme v centrálním parku Kbely na hlavní asfaltové cestě směrem k tunelu. Za ním se dáme doprava a vyjedeme Nymburskou ulicí nahoru. Tady opatrně přejedeme frekventovanou Mladoboleslavskou a pokračujeme Nymburskou až na kraj Kbel k Hornopočernické. Teď jsme na křižovatce Hornopočernické a Nymburské. Tady máte možnost na výběr, kdy vlastně buď můžete tady vlastně jet po té pěšině směrem na Satalice po signalizaci letiště, a nebo můžete bohužel zatím takovým provizorním řešením tady projet Hornopočernickou a přes železniční přejezd se dostat na druhou stranu na zpevněnou pěšinu směrem k nádraží Satalice. Tam máme připravenou studii, kterou budeme chtít v příštích letech řešit, aby se upravil železniční přejezd tak, aby cyklisti se dostali bezpečně na druhou stranu. Za přejezdem zatočíme na Štěrkovou cestu podél letištního plotu. My se ale nevydáme podél letiště, ale pokračujeme rovně podél kolejí, které máme stále po levé ruce na Satalice. Cesta vede podél pole a poté satalickou zástavbou až narazíme na frekventovanější Budovatelskou ulici. Tu opatrně přejedeme a pokračujeme pořád rovně podél satalického nádraží až k železničnímu mostku. Cesta podél bývalých dřevařských závodů nás kvůli svému povrchu možná trošku potrápí. V budoucnu se ale plánuje vybudovat zde cyklostezku přímo pro kola. Tady jsme na rozcestí cyklotras A44 a cyklotrasy A263. Tady se vlastně připojuje od Vinoře z Vinořského parku cyklostezka a dostaneme se buď dál na Černý most, anebo zpátky na Kbely tady na tom pohledu. Projeli jsme teď výstavbou, která se plánuje. Teď se tam vlastně likvidují budovy v rámci bývalého areálu dřevařských závodů. A tam se plánuje tedy do budoucna cyklostezka a rekonstrukce ulice U Arborky. Tím pádem je snaha o to, aby celou cestu vlastně cyklisté jel v chráněném koridoru mimo provoz automobilistů. My se vydáme dál na Černý most. Tam nás dovede příjemná cesta zleva lemovaná stromy a zprava polem, které v mírném úhlu obkružuje. Že jsme správně poznáme, když projedeme pod dálnicí D10. Dál pokračujeme podél pole a už se stáčíme k Černému mostu. Pozor, pod mírným kopečkem je odbočka na polní cestu, kterou můžeme snadno přehlédnout. Právě stojíme vlastně na odbočce trasy A44, která vede v tomto místě vlastně pod železniční tratí k metru Černý most a dále do sídliště Černý most. Cesta, kterou tady vidíte vyšlapanou nebo pěšina, je pravidelně rozorávána vlastně nájemci pole, ale podařilo se nám v minulém roce uzavřít dohodu, že nám ji již letos nerozorají. Z Černého mostu pak můžeme pokračovat po značených cyklotrasách, třeba do Dolních Počernic a dál na jih, nebo ven z Prahy přes Běchovice. Pokud bychom ale nenajeli na polňačku směrem na Černý most, ale pokračovali po asfaltce dál, dojeli bychom zase do Hloubětína na Hutě. Odtud se dá pokračovat přes Vysočanskou cyklostezku do centra, anebo podél Kbelské třeba do Letňan.